Jo. 5 kilo za 5 vteřin. Start. Ot. Start. Dobrý. Pojď, drž. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u dalšího dílu Bike O'Clock. Dneska máme takový menší speciál, protože dneska poprvé si myslím, až zas tak nepůjde o naše ježdění, ale rozhodli jsme se otestovat český národ, jak je na tom s motorikou na kole a jaký jsou to bajkeři. A jak jsou na tom s rovnováhou, protože samozřejmě rovnováha je zásadní dovednost na kole a dneska jsme si připravili překážku a tím je tady tohleto plkno. A jak říkal Ondřej, budeme testovat náhodný lidi. Přesně. Jak jsou na tom s rovnováhou, jak dlouho se dokážou udržet na kole. Ale hlavně půjde o to, že to nebudou mít zadarmo, ale... Budeme je dostatečně motivovat, protože pro ně máme nachystanou docela solidní odměnu. A už to tady lítá, 5 kilčas vzduchem. Máme tady nějaký jako prachy, takže my vlastně jednoduše řečeno budeme lidem rozdávat peníze v momentě, kdy předvedou, že se dokážou udržet na tom prkně. Yes. Jdeme ještě upravit naše prkno, aby vypadalo jako k světu a jdem na to. Chtěli jsme, že jsme na to koupili lesklej červený jakýsi lak, takže to bude asi i dost klouzat. aby ty 5 kila neměly jen tak. Jo, přece jenom 5 kilo není málo, jako já bych byl rád, jo, kdybych takhle na ulici mohl vyhrát jako 5 kilo. Perfektní brigádka. V podstatě jsme si říkali s Ondřejem, že kdo předvede, ještě nevíme, jaký jako časový rámec tomu dáme, ale dejme tomu, kdo dokáže na tom prkně udržet 10 sekund se. Jo. Nebo po případě 5 sekund, ještě nevím, jak moc je to těžký nebo ne, tak prostě vyhraje 5 kilo, což je podle mě jako dobrá brigádka, ne? To jako rozhodně. Doufám, že nepotkáme moc bikerů. No. Kdyby to až tolik nebolelo. Pécka. Počkáme, až to zaschne, nachystáme kola a vezmeme náš stand desk do terénu. Stand desk, ty vole. Stand desk. Brutální název pro fošnu. Pro nasprejovanou fošnu. Že máme tady první testovačku naší nejnovější překážky. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. No tak ochul, jako není to zase tak jako lehký, dokud nechytneš balanc. Jo, tak ale už bys měl 5 kilčo. Solidní. Tak zkusíš něco special? Dám si lehký triček. Jo. Yeah. Tohle bude za pět litrů. Počítá se nebo ne? Jo, tak jako myslím, vzhledem k tomu, že ti nemusím dávat ty prachy, tak klidně počítám. OK, tak my vyrážíme do terénu. Yes. Stand desk nachystaný. Stand desk je ready a jdem na to. My jsme zkusili tamhle toho modráka. Tam týpek, co sedí na lavičce. Aha. Tak jdem po něm. Zdravíčko. Ahoj. Hele, máme tady takovou challenge, chtěl by se zúčastnit za 5 kilo, když dokážeš 5 vteřin se udržet na té desce na kole. Jdeš do toho? Nejdeš. 5 kilo za 5 vteřin, to není špatný. Asi ne, ale... Ne? OK. Škoda. Tak jdem hledat dál, tady je peněz dost. Takže... Já totiž si myslím, víš, co byla chyba? Co? Ty jsi totiž neměl to 5 kilo v ruce. Oni lidi, když vidí to 5 kilo, fakt, jako... Je fakt, že když vidíš hotový hned, že? Ano, tak, ano. Pravda. Víš, jak pravda, to je, víš, jak to je v těch... It's your turn. Tak já to zkusím teďka. Uvidíme, jestli efekt 5 kila v ruce zafunguje. Jo, mám ještě se to trošku lepí. Ahoj, můžeme chvilku otravovat. Nabízíme 500 korun tomu, kdo dokáže na této desce udržet 5 vteřin balanc na kole. Nechceš to zkusit? Je to taková srandovní challenge. Za 5 sekund můžeš vydělat 500 korun. Já bych to rád zkusil, ale já právě že pospíchám, protože musím rychle na kole a pak zase zpátky do školy. Škoda. Takže zkus to není, ale díky za nabídku. Dobré. Jestli jako to 5 kilo v dnešní době není málo. Ne, podle mě to je jako místem, kde to zkoušíme. Máš,
dej to spočítat. Koruna 100 korun. Ta vteřina 100 korun. 100 korun, no. Takže za hodinu máš 3600 vteřin. 600 vteřin, no. Takže 3600 krát 100 je 360 000 za hodinu. 360 000 za hodinu. Hmm. Hodinovka, slušná. Slušná hodinovka. Nikdo nemá zájem. Dobrý den, prosím vás, nabízíme 500 korun tomu, kdo dokáže na této fošně na zemi udržet 5 vteřin balanc na kole. Máme tady 500, okay. Je to taková srandovní challenge. Jo? Yes. Super! Jsou nějaký sázky? Kámo, on teďka jako podle mě vydělá daleko víc, když by ti na tom kole odjel. Hele, a pravidla jsou takový, že v momentě, jak vjedeš na tu desku obouma kolama, tak se začne počítat čas a ty na té desce musíš vlastně vydržet 5 vteřin. Můžeš buď pomalu jet, nebo držet balanc, je to úplně na tobě. Je to docela teda těžký, ale třeba se zadaří. Počkej, já nachystám časomíru. No, počítáme. 1, 2, 3, a vteřina 70! Ajajajajajajaj. Tak berem desku a jdem dál? Hodům. Jdeš na to? Jo. Jdu zkusit Horsta Fuchse. Zdravíčko, máme tady challenge, která se neodmítá. Dávám 5 kilo za to, když vydržíte 5 vteřin na kole stát na té desce a odjet z ní pryč. Chcete to zkusit? No, dá se deska jenom takhle jako na zem. Já vám půjčím kolo, ze kterým mě ale nesmíte odjet. A normálně zepředu najedeš na tu desku. A musíš na ní vydržet 5 vteřin jakýmkoliv způsobem a máš 5 kilo. Pohodka, ne? Jo, to je pohodka, tak jo. Tak to jo, dobře. Hele, klidně se projeď, vyzkoušej si, co to dělá, ať do toho nejdeš úplně naslepo. Start. Dobrý, pojď. Kolik? 3,70. Ty vole, 3,70. Hele, máš žolíka, druhej pokus, víc ti nedám, druhej pokus a když to teďka dáš, tak je 5 kilo tvoje. Pojď si. Start. 2,10. Bohužel. Zase nám to zůstalo, tyjo. Co s těma prachama budem dělat? Tak moc, hele. Hej, ale super výkon, jako. Dobrý to bylo. Ale byly to velký oči, prostě. První věta, kterou kluku týpek řekl. Pohodička. To je pohodička, ne? Pohodička, ne? Furt tady šustí pětičem to. Borci, čus. Máme rychlou challenge. Za 5 vteřin, když dokážeš stát na té desce na kole, tak máš 5 kilo. Jdete to zkusit? Zapnutí stopky, když najedeš zadním kolem na tu desku a když tam vydržíš 5 vteřin a sjedeš z ní pryč, tak máš 5 kilo. Dávej. Stopky mám nachystaný. A moc brzo. Máš ještě jeden pokus. Zapínám. Dobře. Jaj. 2,50, tyjo. Půlka. Kdybych vydržel jednou tolik, máš to. Tak jo, druhý kámoš. Zkusí kolega. Tak pojď, držíme palce. Dávej. Start. Bohužel. Zdravíčko. Máte chvilku. Challenge za 500, když dokážeš 5 vteřin stát na kole na té desce. 5 vteřin za 500. Slečna může taky zkusit. Ještě by to vysvětlil, ale jdu to. Hele, dívej. Najedeš na tu desku, nemusíš stát, můžeš klidně pomalu popojíždět. Okay. Ale musíš 5 vteřin zůstat na té desce. Na tom kole jedu. Pojď. Nevadí. Bohužel. Rekord jsme měli 3,70. Ale kámo, díky, že jsi do toho šel. No právě, že nedal. 3,70 nejvíc. 3,70 nejvíc. 500 korun za 5 vteřin, když se zadaří. Nechcete to zkusit? Jo, ale tak to vypadá jako hodně dobře. Aha. A dej si ještě jeden pokus. Ale dej si ještě jeden. Start. Drž. 2,50. 2,50. Ale jako hodně pěkný pokus. To je hodně sebevědomý. Start. Drž. Kolik? 4,17. Ojo. 4,17. Chcete to super. Zkusit? Já vám pohlídám pejska. Super. Jo. Asi to zamkněte, no. Nepřetáhne mě, je docela velký. To je ten? To je Jack Russell, ne? Nebo? To je vlastně první slečna v téhle challenge. Tak to bychom jí ale mohli jako upravit pravidla, jestli je to první slečna. Tři vteřiny. Tři vteřiny. Stačí tři vteřiny.
Start. Dobře, ale... 2.23. Zafandí paníčce. Yes. Vteřina 20, no, to bylo takové, ještě to tam trošku silo. Tak bohužel, zase nemáme nikoho. Škoda, no. Když vydržíš 5 vteřin na té desce na kole, tak máš 5 kilo. Chceš to zkusit? To je asi dobrý, že to bude nějaký trik. No, trik bude v tom, že na tom vydržíš jako na tom kole těch 5 vteřin, ale je to jako zadarmo. Takže měníme spot s naší červenou balance deskou. Jak jsi tomu říkal? Stand desk. A teď jsme přijeli tady na horní náměstí, kde doufejme, objevíme ještě dalšího nějakého úspěšného... Skrytej talent. Skrytej talent českého národa. Jo, myslím si, že ti chybí 5 kilo v ruce, abys někoho tady nalákal. Už to lítá. Máme tady challenge, nabízíme 5 kilo tomu, kdo dokáže na kole tady na té desce udržet 5 vteřin. Jdeš do toho? Jakože jenom na kole. Na kole vjedeš na tu desku, když udržíš 5 vteřin, tak dostaneš tohleto 5 kilo na ruku. Ale tak zkusím. Zkusíš to? Vyber si jedno z těch kol, jaký chceš. Dobrá volba. Jo, v momentě, jak najdeš zadním kolem nahoru, tak začíná časomíra a musíš držet. Start. Vteřina 88. Dobrý. Není to mar. Dostaneš ještě žolíka, druhý pokus. Jo, zkus. To je revoluční přístup. Revoluční přístup. První pokus jedno kolo, druhý. Nejde to na jednom, půjde to na druhým. Škoda. 5 vteřin vydrže na té desce. No, pojď si. Tak pojď. Start. Vteřina 97. Ještě tři vteřiny. Start. 2.40. Dobrý. Můžeš na tom jet nebo stát, je to na tobě, ale když pojedeš, tak samozřejmě si jedeš hodně brzo, takže... Důležitý je 5 vteřin prostě vydržet. 5 vteřin být obouma kolama na tom prkně. Let's go. Ale start. Jajajajaj. Vteřina 89. Skoro. Kolega zkusí taky. Tak jako... No fouká, tak se bych neudělal. Nervozně ta červená, ale lehká. Start. Vteřina 64. Ex-profík na kole a uvidíme. Start. 2 vteřiny 50. Jsem smutnej. Český národ nemá rovnováhu. Mistr Tepláku. Jo, toho se zeptám. To je Semeniuk. To je Semeniuk. máme vylídnutýho Semeniaka. Na toho já vsázím. Tak pojď. Kámo, máme tady challenge. 500. Když na tomhle kole zvládneš vydržet na té desce 5 vteřin. Chceš to zkusit zadarmo úplně. Ale když to dáš, tak máš 500. Zapín. Bohužel. Nevadí, ale díky, že jsi to zkusil. Díky za pokus. A můžeš na svým kole. Tak jo, měj se, čus. A máme tady prvního bikera na svým kole, který to bude zkoušet. Velká výhoda. Jo, to bys mohl dát. Vteřina 18. Škoda. 1 vteřina 2 setiny. Tohle slečna vypadá, že je nachystaná. Tak dávej. Stopky ready, 5 kilo taky. Hop. No. Moc rychle. Jo, a měla z 2.12, takže ti chybí vteřina a máš 500. To jako nebyl marný pokus. To nebyl vůbec marný pokus, no. Počkej, vlastně 3 vteřiny mají holky. Však jo. Tam holky už se dívají, že to taky se taky zúčastnit. 3 vteřiny na desce za 500 korun. Pojď, dávej, jedem. Já, jedem na to. Pojď. Pojď. Start. Kolik? 2.10. Škoda, tyjo. A vy si to nechcete zkusit? Za 500?
Další. Hele, můžete vyhrát 15, když se to povede každé. Takže nám nevěřili, že to vlastně je možný. A Ondra předvede. A. Takže dá se to. To je easy jako. Já nevím, to jsou prostě jako zadarmo peníze prostě. Já nevím proč se vám do toho nechce vůbec. Kdy tady budete příště? Že bys potrénoval. Nejsme stánek s kávou, že jo? Tady to cítím, že to padne, jo. Tady je potenciál, no. Pojď, to dáš. Tady je potenciál toho, že budeme tady... Vteřiny, já jdu stopovat. Tady o tuhle bankovku chudší. Jdem na to. Pojď, drž to rovně. Pojď, super. A jako nebyl to marný pokus. Start. A 2,20. 2,20. Ty vole. 80 setin, ty jo. 80 setin chybělo. 80 setin a je to doma. Ukaž to. Super. Kolik? 2,48. To není možný. Co chybalo? Nikdo to 5 kilo nechce. To vypadá... 2,08. 2,08 na první 2,08. Pokus. Holky, moc děkujeme za super výkony. Bohužel to neklaplo, ale ceníme. Ceníme prohrávat. Ale tady se dá jenom vyhrát. 500. Ano. To je těžko. To je málo. Počkej, vydrž, sorry. Tak to je nejvíc. Někdo hold má, někdo nemá. Tak. Tak dávej. 5 vteřin. Pojď. Drž. Hezky. Ústě. Kolik? 5,03. Yes, Lukáš. Počkej, já to musím... Počí, zase to. To nechce zaostřit, ty vole. 5,03. No tak první máme výherce dnešní. Máme první výherce, tady máš 5 kilo. Hezky. Gratulace, šéfe. Hezky, super. Dobře, super práce. Takže jo, první rider, který vyhrál 5 kilo, tak hustě. Bylo to teda po víc pokusech, než jsem čekal, jakože po víc lidech, ano, protože ano. Už bylo snad, nevím kolik, 15-20 lidí, ale tady, jak se jmenuješ? Honza. Pecka. Honza to tam nasadil jo. A s časem 5,03 vyhrává okusek, první 5 kilo. Hej, to bylo neuvěřitelné, já mám hroznou radost, konečně jsme někomu mohli dát 500 korun. Jo. Super, co? Díky moc. Ještě jednou, čau. Jo, čau. Prej taky to, tak teď každé kilo. Tak to bylo pro dnešek všechno. Dneska to bylo hodně zajímavý, popravdě jsem nečekal, že tolik lidí s tím bude mít jako takovej problém. Musíme si říct, bylo to hodně těžký, ale jsem rád, že nakonec aspoň jeden bojovník se našel, který to 5 kilo prostě vyhrál. Přesně, a zachránil tady tuhle tu challenge. Jde vidět, že český národ není úplně v rovnováze. Měli bychom na tom zapracovat. Jo. Jak říká Ondřej, bylo to fakt těžký, takže buďme rádi za toho jednoho borce, který to dal s časem 5,03. Jo. A gratulujeme mu za 5 kilo. No, chtěli jsme těch 5 kilo rozdat víc, bohužel jsme prostě ušetřili zase. Bohužel někdy příště. Tak jo, pokud se vám líbí, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! Working on the plot and the scheme, the true style trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one shot for the kill, the breeze cut, freeze up, straight dropping the chills. I'm talking.